22. dubna slavíme Den Země. Pojďte se podívat, jaké jsou naše hlavní kroky ke snížení dopadů našeho podnikání na životní prostředí. V prodejnách Oxalis můžete již několik let využít možnost nakoupit bez obalu. Stačí si přinést nebo zakoupit vlastní dózu. Při balení čajů využíváme kompostovatelné sáčky, které se v přírodě do 4 měsíců kompletně rozloží. Objednávky z našeho e-shopu balíme ekologicky. I díky tomu jsme získali certifikát Udržitelný e-shop. Od roku 2013 pražíme kávu na moderní ekologické pražičce Loring Smart. Pražení je bezkouřové a emise ve srovnání s běžnými pražičkami až o 80% nižší. Naše skladovací technika využívá k pohonu elektrické motory. Třídíme odpady, čajové lístky a mletou kávu z našich degustací ukládáme do kompostéru. Světla v našich výrobních prostorech a prodejnách postupně vyměňujeme za úspornější LED technologii. V brzké době plánujeme solární panely, záchyt dešťové vody, zateplení fasády. A je toho mnohem více. Mrkněte na náš web do sekce Udržitelnost. Chraňme naši planetu společně.